Well, first of all, dobrý večer. Jmenuji se Harry. Thank you. Our family, this is my beautiful wife, Kate. Tohle je moje úžasná manželka Kate. We have been married for 35 years. Jsme manželi 35 let. And we have 6 children aged from 18 to 30. Máme 6 dětí, kterým je mezi 18 a 30. Which is pretty exhausting. Což je docela náročné. But it's great now because they've all left home 1 month ago. Ale teď už to je skvělé, protože před měsícem už konečně všichni vylétli z hnízda. And they keep coming back. A pořád se vracejí. But we're away from them now in Prague, having a lovely Valentine's Day. Ale teď jsme pryč daleko od nich v Praze a užíváme si Valentína. What better place to be on Valentine's Day? Protože kde jinde být na Valentína než v Praze. So thank you very much for inviting us. Takže díky moc, že jste nás pozvali. My first career was I was a Navy pilot when I met Kate. Když jsem se s Kate seznámil, tak jsem byl námořní pilot. And Kate was learning how to be she was at cookery school for a year when we met. A Kate byla ve škole, kde se učila vařit asi rok, když jsme se potkali. So her profession ended up being as a cookery teacher and she is brilliant. Takže ona nakonec učí vaření, je v tom úplně úžasná. And we had a small interruption in the middle with 6 children being born. A někde uprostřed její kariéry jsme měli takové drobné přerušení, kdy se nám narodilo těch 6 dětí. Which now thankfully is over. A teď už to přerušení skončilo. Yes. Winning. Vítězně. Anyway, so tonight I'm here to talk to you about marriage. Dneska bych chtěl mluvit o manželství. And it would be easy to think that marriage is on the way out. Bylo by docela jednoduché si myslet, že manželství je na ústupu. Indeed, many prominent commentators think exactly that. A spousta známých komentátorů přesně v tomhle smyslu mluví. After all, marriage rates have been falling across the developed world since the 1970s. Je to mimo jiné proto, že už od 70. let po celém vyspělém světě jde procento lidí, kteří vstupují do manželství dolů. Cohabitation has become normalized. A je normální spolu jen bydlet, kohabitovat. And people talk about long-term committed relationships as the equivalent of marriage. A lidé říkají, že dlouhodobé vztahy, ve kterých se lidi odevzdávají jeden druhému, je vlastně ekvivalent manželství. Politicians and policymakers don't want to judge lifestyle choices. Politikové a ti, kteří rozhodují o tom, jaká budou pravidla, říkají, že bychom neměli posuzovat, jakým způsobem se kdo rozhoduje žít svůj život. And they tell us that whether we marry or not doesn't matter. A říkají nám, že je úplně jedno, jestli jsme v manželství nebo ne. Unfortunately, this trend away from marriage is most pronounced amongst the poorest families who need stability most. Bohužel tenhle trend odklonu od manželství je nejsilnější v těch nejchudších rodinách, které nejvíc ze všech potřebují stabilitu. Because they have the least financial resources to fall back upon. Protože mají zdaleka nejméně finančních zdrojů, na které se můžou v případě potřeby obrátit. After all, weddings can be expensive. Nakonec svatby můžou být docela drahé. And in some countries, such as the UK and US, couples on low income lose their welfare payments if they live together or marry. A v některých zemích, jako například v Británii nebo ve Spojených státech, v okamžiku, kdy se pár vezme, tak přicházejí o svoji sociální podporu. And middle income couples are now turning their backs on marriage, meaning that marriage has increasingly become the preserve of the rich, those best off in society. Přibývá i rodin střední třídy, kteří mají střední příjem a nevstupují do manželství. Takže manželství je čím dál tím více doménou těch nejbohatších z celé společnosti. So do we need marriage? Takže potřebujeme manželství? Are the poor leading the way by abandoning it? A nebo chudí všem ukazují příklad tím, že se manželství vzdávají? Are the rich hanging on to marriage as some kind of status symbol? Drží se bohatí manželství jako nějakého statusního symbolu? Is marriage permanently dented, or is it just going through a bad period? Je manželství už navěky poškozené, anebo jenom prožívá těžké období? What I want to do tonight is help restore your confidence in marriage.
Já bych vám chtěl dneska pomoct obnovit důvěru v manželství. I want to reassure you that the statistics continue to show that families who marry tend to have better outcomes, both adults and children, both rich and poor alike. A chtěl bych vám ukázat, že manželství, která zůstanou pohromadě, skutečně statisticky jsou na tom lépe. Jak pro rodiče, tak pro děti, jak pro bohaté, tak pro chudé. Isn't Jakub doing a fantastic job? Go on, translate. Go on, say it, go on. Ano, to byla pochvala pro překladatele, děkujeme. But most of all, I want to explain why the act of marriage makes a difference. Ale především bych chtěl vysvětlit, proč to rozhodnutí vstoupit do manželství udělá nějakou změnu ve vztahu. What is it about marriage that enhances and reinforces commitment? Co vlastně na manželství posiluje závazek? What is the psychology of marriage? A co je ta psychologie manželství? So let's start with a couple of quick statistics, and then I promise to move on to stories that will help make sense of this. Takže začneme pár rychlýma statistikama a pak vám slibuju, že se dostaneme k nějakým příběhům, které tomu dají trošku kontext. In my organization in the UK, we did a study of UK families. V organizaci, kde pracuji v Británii, jsme dělali studii našich britských rodin. And we found that 75% of parents who were married when their child was born A zjistili jsme, že 75% rodičů, kteří se brali po té, co se jim narodili děti, 75% were still together when their child reached age 15. byli pořád ještě spolu, když jejich dětem bylo 15 let. Compare that to 31% of parents who stayed together having cohabited but never married. To bylo 75% a pro srovnání 31% zůstalo spolu od narození dítěte do jeho 15 let, pokud ti lidé spolu jenom žili. So that's quite a gap. To je docela rozdíl. 75% versus 31%. 75 versus 31%. Some people argue that cohabitors are typically younger and less well educated. Někteří říkají, že lidi, kteří spolu jenom žijí, jsou mladší a méně vzdělaní. Yeah, that's sometimes true. To je určitě někdy pravda. But in other studies we've done, we've found that being married is usually the top or one of the top predictors of who stays together, even when you think about education and income and age. Ale zjistili jsme, že i když z té rovnice odstraníte vzdělání, příjem a věk, tak to, že je pár v manželství, pořád ještě nejlépe předvídá, zda spolu zůstanou. So marriage helps couples stay together. Takže manželství pomáhá párům zůstat spolu. It also benefits children. Pomáhá taky dětem. In another study we did of 14-year-olds in the UK, Dělali jsme jinou studii 14letých dětí. we found that family breakdown, the absence of a father in the house, was the single biggest factor influencing teenage mental health. Zjistili jsme, že nepřítomnost otce v rodině, vlastně rozpad rodiny, je největším prediktorem toho, že ti mladí budou mít nějaké mentální problémy. And of course, whether the father is there or not is predicted by whether the parents are married or not in the first place. A samozřejmě, že to, jestli tam je přítomen otec, se z velké míry odvíjí právě od toho, jestli jsou rodiče žijící v manželství. And even whether the families stayed together or not, having parents who were married when their child was born was linked to fewer mental health problems for boys. A u chlapců to bylo tak, že měli lepší mentální zdraví, pokud v okamžiku, kdy se narodili, by jejich rodiče manželi. And in the families who did stay together, both boys and girls had fewer mental health problems if their parents were married. A v rodinách, které spolu zůstaly až do těch 15 let, jak kluci, tak holky měli méně problémů v mentálním zdraví, pokud jejich rodiče žili v manželství. So kids are seeing something in their parents' relationship that's different if they are married. Takže pokud jsou rodiče svoji, pokud žijí v manželství, tak je tam něco, co děti v tom jejich vztahu vidí. One more statistic and then that's it, I promise. Ještě jedna statistika a potom už s nima skončím, slibuju. In a survey we did last year of 2,000 adults who were married at some time.
Dělali jsme minulý rok studii 2000 dospělých, kteří někdy byli v manželství. 1 in 3 couples said that they would not have stayed together in their early years if they hadn't been married. 1 ze 3 párů vždy řekl, že by spolu nezůstali prvních 10 let, pokud by spolu nežili v manželství. So 1 in 3 couples are telling us that being married helped them avoid splitting up. Takže 1 ze 3 párů nám říká, že manželství jim pomohlo, aby se nerozešli. Kate and I would be among those 1 in 3. Kate a já bychom určitě mezi tím 1 ze 3 párů byli. Our marriage very nearly ended after our second child was born, and we had been married for about 8 years. Naše manželství téměř skončilo, když se narodilo 3. dítě a byli jsme spolu asi 8 let. We had drifted apart, focused on work and parenting, and forgotten to be friends. My jsme se od sebe vzdálili. Soustředili jsme se na práci, soustředili jsme se na výchovu dětí a zapomněli jsme být přáteli. And if we hadn't been married, we would not have made the effort to get things turned around, and we would not be here today. A kdybychom nežili v manželství, tak bychom neinvestovali tolik energie do toho, abychom tu situaci ještě zachránili a dneska bychom tady před váma nestáli. And nor would our 3rd, 4th, 5th and 6th child, who are now aged 18, 20, 21, 22, 24. You remember this, it's really... A taky by tím pádem nebylo naše 3., 4., 5. a 6. dítě, kterým je dneska 18, 21, 22 a 24. It's a shocking thought, isn't it? To je docela šokující myšlenka. So what is it about being married that makes a difference? Takže co na manželství způsobuje ten rozdíl? What's the psychology of marriage Jaká je psychologie manželství? that might make couples think and behave differently in their relationship? Díky které páry přemýšlejí a chovají se jinak, pokud žijí v manželství. Well, I think marriage involves 3 things necessarily that living together only has as options. Já si myslím, že manželství nutně obsahuje 3 věci, které nemusí být vždycky přítomné, pokud lidi spolu v manželství nejsou. First of all, marriage necessarily involves a decision. Za prvé, v manželství rozhodně musí být rozhodnutí. Decisions change the way we think, feel and act about things. Rozhodování mění náš pohled na to, jak přemýšlíme, jak jednáme, jak se rozhodujeme. They help us to enjoy the good times, but they also help us to get through the bad. Rozhodnutí nám nejenom pomáhá užít si dobré chvíle, ale také překonat ty těžké. Second, marriage necessarily involves a plan. Za druhé, pokud jste v manželství, tak jste nutně museli mít nějaký plán. Plans give us clarity and they remove any lingering doubt and ambiguity. Mít plán znamená mít jasno a zmizí nějaké nejasnosti a nejistoty. Plans help us to know where we stand now and where we are going in the future. Plány nám pomáhají vědět, kde jsme teď a kam se chceme dostat. Having a plan means you have a better chance of achieving it. Když máte plán, máte větší šanci se přidržet toho, co chcete. And third, marriage necessarily involves the support of others. A za třetí, pokud jste v manželství, tak určitě máte podporu dalších lidí, Who affirm the choice that we've made kteří schválí nebo podpoří to vaše rozhodnutí, and also make us accountable for the choice that we've made. ale taky vás nějakým způsobem volají z odpovědnosti za to vaše rozhodnutí. We need other people to tell us that we've made a great choice, Potřebujeme, aby nám někdo další řekl, že jsme se rozhodli správně, but also to make it a bit harder so that we don't give up on that choice. ale taky nám pomáhají, abychom to tak snadno nevzdali. And that's a good thing. A to je dobře. You can have all of these things, Můžete mít všechny tyhle věci. decision, Rozhodnutí, plán and the support of others a podporu ostatních lidí, in a cohabiting relationship. pokud spolu v manželství nežijete. Of course you can. Samozřejmě můžete, i pokud kohabitujete. And it's important to acknowledge that 1 in 3 cohabiting parents do well.
A je důležité si uvědomit, že jeden pár ze tří, kteří spolu pouze žijí bez manželství, funguje spokojeně. Staying together while they bring up their children. A zůstanou spolu během toho, co jejich děti vyrůstají. But these psychological ingredients Ale tyhle tři psychologické přísady are not automatically there if couples don't marry v tom receptu nejsou automaticky, pokud se páry nevezmou. in the same way that they are if you do marry. Nejsou tam přítomné stejným způsobem, jako když do manželství vstoupíte. Remember those probabilities. Vzpomeňte si na ty pravděpodobnosti. 31% versus 75%. 31% bez manželství, 75% z manželství. So marriage may not be a guarantee of success. Takže manželství asi není zárukou úspěchu. But in a world where all of us mess up, Ale ve světě, kde každý z nás někdy něco pokazíme, we get in bad moods. se dostaneme do špatné nálady. We behave badly sometimes. Někdy se chováme špatně. We treat others not very well. Nechováme se k ostatním moc dobře. We need something that gives us a chance. Potřebujeme něco, co nám dá šanci. And 75% is a lot better than 31%. A 75% je mnohem lepší než 31%. So, decision, plan and the support of others. Takže rozhodnutí, plán a podpora ostatních. Let's have a look at each of those in a bit more detail, Podívejme se na ty tři věci trochu detailněji, if we have time. jestli na to máme čas. First, marriage involves a decision. Za prvé, manželství v sobě zahrnuje rozhodnutí. On Christmas Day this year, Minulé Vánoce, no, it's last year. předminulé Vánoce, Yeah, we haven't had Christmas yet this year. jo vlastně, ano, tenhle rok ještě Vánoce nebyly, takže It was 21, 6 weeks ago. před 6 týdny. Yeah, something like that. Kate and I were hosting our family and a few friends. U nás doma byla naše rodina a pár přátel. The COVID restrictions were strict, so on who we could see. Ta covidová opatření byla poměrně přísná ohledně toho, kdo k nám může přijít a kdo ne. But we live on a farm in the English countryside. Ale my žijeme na opuštěné farmě na anglickém venkově. So we had more freedom to move around than others do in cities and towns. A tak to pro nás bylo mnohem jednodušší, než pro lidi, kteří třeba žijou ve městě. We decided, and note the word decided, My jsme se rozhodli, a všimněte si toho slova rozhodli, to go for a walk before having our late traditional turkey lunch. že předtím, než si sníme svého tradičního krocana, se půjdeme projít. The weather wasn't great. Nebylo tak skvělé počasí, It's England. nakonec je to Anglie It's December. a je to prosinec. What would you expect? Co byste taky čekali? So it was a little bit rainy. Takže tak poprchávalo, But we gathered everyone together. ale všichni jsme se dali dohromady, We put on our Wellington boots dali jsme si na sebe gumáky and our coats, a kabáty and we set off across the wet fields. a vyrazili jsme na rozblácená pole. After about 10 minutes or so, the rain began to get worse. Asi po 10 minutách se déšť začal zhoršovat. But we kept on because we had decided. Ale my jsme šli dál, protože jsme se rozhodli, že půjdeme na procházku. And as we climbed a hill, A jak jsme postupně vylezali na kopec, the rain became a downpour. tak z toho deště se stala průtrž. We were soaked. Byli jsme naprosto promáčení. But because we had decided to go for a walk, Ale protože jsme se rozhodli jít na procházku and because we're English, a protože jsme Britové, we kept going in the rain. tak jsme šli dál. The conversation became a mixture of complaining about the rain, Konverzace se brzo obrátila na takový mix stěžování si na déšť, because we're English, protože jsme Angličané, and also laughter at the ridiculous situation. a taky smíchu z toho, jak je to absurdní, co zrovna děláme. Eventually we got back home, Nakonec jsme došli zpátky domů, changed out of our wet clothes, převlíkli jsme se z mokrého oblečení and had a wonderful traditional Christmas lunch together. a dali jsme si skvělého vánočního krocana. We felt we had earned it after such a soaking. Po takové procházce jsme měli pocit, že si ho opravdu zasloužíme. Now, do you think we would have had the same experience if we hadn't been quite so intentional about our walk? Nepřijde vám ale, že kdybychom neměli tak jasno v tom, že chceme jít na procházku, tak bychom tady tuhle zkušenost neudělali? Perhaps if we'd set off with a vague idea to see how it went,
Možná, kdybychom si řekli, zkusíme vyrazit ven a uvidíme, co to udělá. we would have turned round after 10 minutes. Po 10 minutách bychom se otočili a šli zpátky. After all, it was only a walk, Vždyť to byla jenom procházka, so it wouldn't really have mattered. tak přece o nic nejde. But we ended up having a much better day, Ale náš den byl nakonec mnohem lepší. and that's what decisions do. A tohle dělá rozhodnutí. We enjoyed the good part of the walk, My jsme si užili tu dobrou část procházky and we put up with the bad part a vydrželi jsme tu náročnou část, because we had made a decision and we stuck to it. protože jsme se rozhodli a drželi jsme se svého rozhodnutí. And I think that's the same happens with marriage. A já si myslím, že to samé se děje v manželství. We still enjoy the good times, Pořád si užíváme ty dobré chvíle, but we also put up with the inevitable bad times, ale také vydržíme ty nevyhnutelné těžké chvíle. and we're more likely to come out the other side smiling A je mnohem pravděpodobnější, že nakonec z toho vylezeme s úsměvem, because we had made a decision to marry no matter what. protože jsme se rozhodli se vzít, ať už se děje cokoliv. I don't know if the wedding vows are similar in the Czech Republic, Nevím, jestli svatební sliby máte podobné, jako jsou ty naše, but our wedding vows say for richer and poorer, ale u nás se říká v bohatství i v chudobě, for better and worse, v dobrém i ve zlém, in sickness and health. ve zdraví i v nemoci. The richer, better, healthy bits are easy. To bohatství, dobré a zdraví, to je jednoduché. But you really need a decision to help you get through the poorer, worse, and sickness bits. Ale abyste se dostali přes tu chudobu a nemoc a špatné, k tomu potřebujete rozhodnutí. So that's a decision. Takže to je rozhodnutí. Second, marriage involves a plan. Za druhé, manželství vyžaduje plán. How many businesses do you know that have succeeded without a plan? Kolik znáte firem, které uspěly, aniž by měli jakýkoliv plán? Not many, I suspect. Mám takové tušení, že asi jich moc nebude. Businesses make plans so that everyone knows what they are doing. Firmy plánují, aby všichni věděli, co dělají. Their employees know what they are doing. Jejich zaměstnanci vědí, co se děje. And so do their customers and suppliers and lenders. Ale také jejich dodavatelé, ti, kteří jim půjčují peníze, i jejich zákazníci. People who make plans are more likely to achieve something because everyone knows where they are going. Ten, kdo plánuje, má větší šanci toho dosáhnout, protože všichni vědí, kam jde. Plans remove ambiguity. Plány odstraňují nejistotu a nejasnost. And that's really important. A to je velice důležité. When we start out on a new relationship, we don't know much about one another. Když se pustíme do nového vztahu, moc o tom druhém nevíme. We don't have a plan. Nemáme plán There's a lot of ambiguity a je tam hodně nejistoty and doubt about what might happen next. a pochybností o tom, co bude dál. So we try and find out about one another. A tak se snažíme o tom druhém něco zjistit. And we also try to come up with a plan A snažíme se mít nějaký plán, so that we know where we are going. abychom věděli, kam jdeme. If we don't ever get to that point, Když se nikdy nedostaneme do toho okamžiku, if we don't know the plan, then doubt and uncertainty is the main problem. když nemáme plán, tak potom velký problém jsou pochybnosti a nejistota. We want reliable love. Chceme mít spolehlivou lásku. We want to feel secure that the person we love will also love us, even when we are difficult. Chceme mít jistotu, že ten, koho máme rádi, bude mít taky rád nás, i když zrovna nejsme příjemní. We need a clear plan to remove all of that ambiguity. Potřebujeme mít jasný plán, jak odstranit všechnu tu nejistotu. That's what we're doing when we ask that amazing question. A to přesně děláme, když se zeptáme tu úžasnou otázku. Will you spend the rest of your life with me? Strávíš se mnou zbytek svého života? We're sending a big signal to one another about our plan for the future. Posíláme jeden druhému důležitý signál o naší budoucnosti. Sure, it may not always work out, Možná, že ne vždycky to bude úplně fungovat, but at least we now have a plan. ale aspoň teď máme plán. Not to stay together for 1 month or 1 year or even 5 years, Ne, že spolu budeme měsíc nebo rok nebo třeba i 5 let, but a plan to stay together for life. ale máme plán, že spolu zůstaneme celý život. And it's a plan that both of us have agreed to. Je to plán, na kterém jsme se oba dva shodli. Third,
marriage involves the support of others. Za třetí, manželství v sobě zahrnuje podporu lidí kolem. I'm nearly finished. Už to skoro bude. Friends and families do that in two different ways. Přátelé a rodina to dělají dvěmi způsoby. They affirm the choice that we've made, Potvrdí naše rozhodnutí, but they also hold us to account for the choice that we've made. ale taky nás za něj volají k zodpovědnosti. I remember very clearly the morning of my own wedding day. Pamatuju si velice jasně na ráno před svou vlastní svatbou, To Kate. když jsem si bral Kate. I have no other wives. Žádné další manželky nemám. I was so excited to be getting married to Kate, Byl jsem tak nadšený, že ten den budu mít svatbu. but I also had the worst attack of what we call butterflies nerves. Ale taky jsem z toho měl jedny z nejhorších nervů, co jsem kdy zažil. The worst I had ever experienced in my life. Asi to bylo nejhorší v životě. A few years before that, I was a young Navy commando pilot. Pár let předtím jsem byl mladý vojenský pilot I was flying into battle in the Falklands War. a ve Falklandské válce jsem lítal do bitev. I can only tell you that I felt more nervous before my wedding day A můžu vám říct, že před svou svatbou jsem se cítil nervóznější, than when I was being shot at on the battlefield. než když na mě na bojišti stříleli. But as soon as I saw all my friends and family A když jsem uviděl všechny své přátele a celou svoji rodinu, at the church waiting for us to get married, kteří na nás v kostele čekali, až se budeme brát, my nerves disappeared. tak ta nervozita zmizela. You see, making the decision or the plan to get married to one person for life, Rozhodnout se, že si vezmete jednoho člověka na celý život, it also means making the decision or plan not to marry everybody else. to taky znamená rozhodnutí, že si nebudete brát nikoho dalšího. Commitment to one person is the choice to give up all the other choices. Závazek k jednomu člověku znamená taky rozhodnutí odmítnout všechny ostatní. And that's risky. A to je riziko. And you need other people to affirm that you have made a great choice. Potřebujete další lidi k tomu, aby vám potvrdili, že jste se rozhodli dobře. And that's what our friends and family do for us when we get married. To pro nás udělá rodina a přátelé, když se vezmeme. And on my wedding day, they were saying, "Great choice, Harry." A když já jsem měl svatbu, tak říkali, Harry, rozhodl ses dobře. And it was a great choice. A rozhodl jsem se dobře. But friends and family are also there to hold us to account for the choice we've made. Ale přátelé a rodina jsou tady i proto, aby dohlíželi na to rozhodnutí, které jsme udělali. For many years, I used to run a half marathon once or twice a year. Mnoho let jsem jednou nebo dvakrát ročně běhával půlmaratony. I always promised myself I would never run a full marathon Vždycky jsem si říkal, že celý maraton rozhodně nepoběžím, because I valued my knees. protože jsem si vážil svých kolen. But one Christmas, I quietly decided to have a go at our local marathon. Ale jedny Vánoce jsem se tiše rozhodl, že se o ten náš místní maraton pokusím. It was going to happen 4 months later in April. Chystal se o 4 měsíce později v dubnu. So I made the decision, Takže jsem se rozhodl, I made the plan, udělal jsem si and plán I signed up for the marathon. a přihlásil jsem se na maraton. My plan worked well. Plán fungoval dobře. I lost weight in January V lednu jsem zhubnul, with my plan, tak jak jsem si naplánoval, and I trained well enough to be able to run 3 practice half marathons, a natrénoval jsem se tak dobře, že jsem uběhl 3 cvičné půlmaratony as well as a 20k and 30k run as practice in March. a taky jsem byl na závodech 20 a 30 kilometrů v březnu. My plan was working well. Plán fungoval dobře. But only then, when I was completely sure that I was going to do the marathon, did I tell my friends. Ale teprve v okamžiku, kdy jsem měl opravdu jistotu, že do toho maratonu půjdu, jsem prozradil přátelům, že se na ně chystám. Because I wanted to raise money for charity. Protože jsem chtěl vybírat nějaké peníze na charitu. Only at that point did I fully commit to doing the marathon. Teprve v tom okamžiku jsem se plně rozhodl a zavázal k tomu, že poběžím maraton. Telling my friends was risky. Bylo to riziko říct přátelům. It meant I had to go ahead. Znamenalo to, že do toho musím jít? Of
course I wanted to run the marathon, Samozřejmě jsem chtěl běžet. which I'm proud to say I completed in under 4 hours. A jsem hrdý na to, že vám mohu prozradit, že jsem to stihl po 4 hodiny. But telling my friends was the catalyst that committed me to run the race. Ale když jsem to řekl přátelům, to byl ten katalyzátor, který mě k tomu opravdu připoutal. Whether they knew it or not, my friends were holding me to account. Oni to možná ani nevěděli, ale vlastně mě volali k zodpovědnosti za to, abych ten maraton běžel. After telling them, it would have been embarrassing not to go ahead. Poté, co jsem jim to řekl, by bylo hrozně trapné, kdybych nepokračoval dál. And that's the same with weddings. A se svatbama je to úplně stejné. Splitting up is more embarrassing if you've told all your friends about your plan. Rozejít se je mnohem větší trapas, když už všichni vaši přátelé o vašem plánu vědí. And that's a good thing. A to je dobře. So yes, marriage is in decline. Takže ano, manželství ubývá. Yes, the poorest are least likely to marry. Ano, chudí se berou nejméně ze všech skupin. Yes, our feeble politicians are mostly married, but pretend that marriage doesn't matter for the rest of us. Ano, slaboši, naši politikové, většina z nich žije v manželství, ale přitom nám říkají, že na manželství nezáleží. But whether they achieve it or not, almost everybody still wants to get married someday. Ale ať už se to stane nebo nestane, tak většina lidí má pořád plán jednoho dne se vzít. Perhaps because deep down we know the psychology behind marriage is so strong. Možná protože někde hluboko uvnitř víme, že psychologie manželství je tak silná. All of us want reliable love. Všichni chceme mít spolehlivý život. Marriage does something to us. A manželství pro nás něco dělá. I hope that you can feel more confident talking about what that something is. A doufám, že teď máte trošku větší jistotu, co to vlastně je, co pro nás manželství dělá. Marriage involves a decision that helps us stick at it. Manželství znamená rozhodnutí, které nám pomáhá v tom vytrvat. Marriage involves a plan that gives us clarity and removes doubt and ambiguity. Manželství znamená plán, který nám dává jistotu a odstraňuje nejistotu. And marriage involves the support of others, A manželství v sobě zahrnuje podporu lidí kolem. both to affirm the risky decision that we are making to say yes to one person and no to everyone else, Jednak, aby potvrdili to riskantní rozhodnutí říct ano jednomu člověku a ne všem ostatním. and to help us to stick to that decision. A taky, abychom se toho rozhodnutí dovedli přidržet. Děkuji. Děkuji. Thank you very much.